jsem tobě dala, škoda lásky. Prčit. Honzo, nestříká mi to. Slyšíš, mám porouchanou žehlajdu. Pojď mi pomoct. Boživio, co tam děláš furt? Honzo, slyšíš? David, co tady dělá? Makám, ne? Vidím, probuď sobě Fénixe. Buď v klidu, tobě se to nikdy nepodaří. Hele, zítra mi vyvemeš doopravdy žehlajdu, jo? Zítra? Ne, já nemůžu, mám služebku, to nejde. Vážně? A co tak náhle? Ale vem si braburku, jo. Dej. Dobrý, tady Jan Orákl, kulturista. Prosím vás, potřeboval bych vaše služby. Julinko, ty jsi tak skvělá. Představ si, já jsem ti vymyslel báječný nápad. Služební cestu. Jenom my dva. No, pusa nebude. No jo, taťko, už jdu. No, dej na sebe pozor, jo? Ty taky. A volej, prosím tě. Jo, jo. A. Ty vole, už je tady. Čau. Jiřina volá. Hele, tady by to šlo. Španělsko. Klíčovačka, Synagoga. Ne, klíčovačka ne, dáme, synagoga. No, ahoj, lásko. Jiřinko, ahoj, no, já jsem teďka ve Španělsku, víš? Jak se máš, Honzíku? No, tady je hrozný vedro, já se úplně... Vidím, máš tam nádherný. No tak si to užij, já jsem doma, podívej. Snad se máš dobře. Jo, tak se měj hezky. Pa. Ahoj. Výborný. Dobrý. Jsi dost dobrý. Promiň, prosím tě, já jsem musel koupit, podívej, no. Jiřina dělá domácí čipsy, no tak to se nedá nic dělat. Jiřina. Řím. Jiřinko, představ si, já jsem ti v Římě, to bys tomu nevěřila, no. Tady je krásně, víš. No jo, co se dá dělat, všechny cesty vedou do Říma, to je škoda, že tady nejseš se mnou, víš. Já bych ti to všechno ukázal nejradši, kdyby to šlo. No, podívej ty památky, vidíš to? Jež. Tak zase někdy příště, jo? Zavoláme si. Dobře, pa. Kterou jsem to věděla. No co mu to bylo? Jiřina. Cože? Jiřina. Už zase, jo? Pojďme pomoct. Ježišmarja, to ženská se... Pojďme pomoct. Klíčovačka. Klíčovačka. Kde se? Tady se. Jo, dobře, počkej. Ahoj, broučínku, tak jak je na služební cestě? Jiřinko, to jsem rád, že mi voláš, no. Já jsem teďka v Paříži, víš? No. Jo, a už jsi viděl Eiffelovku? Ne, Eiffelovku jsem ještě nestihl, víš? Já jsem maximálně tak do posilovny, to... No. Jo, chudáčku. No, tak se měj, stejská se mi. Tak já přejdu co nejdřív, jo? Tak jo, ahoj. Líbám, ahoj. Ahoj. Hele, teda musím říct, Paříž u Rudolfína. Dobrý, kámo, dobrý. A není to prdel. Není.
Tak takhle se mi to líbí. Tak ukažte. Tak tady máme krytí. No. Složovačka. No příště by mohla být mladší. Dobře, polepším se. To mně se líbil moc. No tak ty jsi byla spokojená. Ty dostaneš 4. A ty 5. Příště se polepším. Jsem tady. Ahoj. Cože? Ty taky? Ty. Parchanti. Podvedli nás. Chápeš to? Chtěli nás rozeštvat, ale to se jim nepodaří. Takovou radost jim teda neuděláme. Teda nepásíme. Oh, no.